Mňam, mňam, mňam. Mňam, mňam, mňam. Tak to zkus polknout. Mňam, mňam. Já nevím, jestli to jí. No. Mňam, mňam, mňam. Mňam, mňam, mňam. Jo. Netváří se moc nadšení. Nahráváš to? Mňam, mňam, mňam. Je to ňamí. Kočko. Hele. Ještě. Mňam, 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 to je. Mňam, mňam, mňam. Zbytky utřem. Tak jsi měla něco? Asi ne, viď? Mňam. Mňamí. Jistá. Ona je jenom malá, ona není blbá. Myslím, že to není dobrý nápad. Nechutná. Ale když mám takhle toho víc, tak to není tak špatný. Mňam, mňam, mňam. Ještě. Ani. Obávám se, že ne. Ještě. Tak mrkvička nechutná. Možná domácí. Co? Nechceš? Ještě zkusíme jednou, naposledy. Jo? Mňam, mňam, mňam. Ale podívej, kolik toho ještě tady máš. Ham. Tak ne, nechceš. Celý táta. Co, kočko? Nechceš? Tak to je jasný, no. Tak. A mě to chutná, Aničko, opravdu. Fakt je to dobrý. Mňam, mňam, mňam. Takže ne. Ne. Tak to byl první pokus teda o papání, no. Nic moc. Nic moc. Spíš nic než moc. Tak mrkvička nejede. Dobře, no, tak to zítra zkusíme znova. Tak jo.